To, jak svět vidíme a vnímáme, je pro nás dosti ovlivňováno okolními barvami. Někdo má rád modrou, někdo fialovou a někdo zase růžovou. Avšak malé procento populace tyto barvy nikdy nemá možnost vidět. Trpí takzvanou barvoslepostí. Ale jak to vlastně funguje? A proč tomu tak je? Podívejte se na tento obrázek. Jaké číslo vidíte? A co tady? A nebo tady? Tohle bylo jen pár příkladů takzvaného Ishihara testu, který si vcelku jednoduše můžete vyzkoušet online na několika různých stránkách. Odkaz vložím do popisku videa. Pokud vše půjde tak, jak má, rozeznáte různá čísla a na některých obrázcích například neuvidíte vůbec nic. Pokud jste ale tím malým procentem populace, je šance, že na obrázcích, na kterých jste číslo vidět měli, uvidíte jenom náhodné tečky. Větší šance, že se tak ale stane, mají muži. Geny, které jsou totiž zodpovědné za správnou funkci našeho rozeznávání barev, se přenáší na chromozomu X, který mají muži jenom jeden, zatímco ženy mají dva. Tudíž pokud je jeden z nich defektivní, druhý za něj funguje jako náhrada. Tyto geny jsou většinou zděděny po rodičích, kteří ale tímto defektem ovlivněni nijak být nemusí. Jak ale vlastně vnímáme barvy? Všude kolem nás se pohybuje takzvané elektromagnetické záření, které má různou vlnovou délku. Zatímco tedy například gamma záření má vlnovou délku dosti krátkou, rádiové vlny mají vlnovou délku dosti dlouhou. Mezitím se ale nachází jedna pro nás důležitá část. Viditelné světlo, které naše oko dokáže vidět a zpracovat. Nejkratší vlnovou délku má fialová barva a nejdelší má červená barva. Světlo tedy naráží na různé objekty a odráží se od něj do našeho oka, kde uvnitř naráží na sítnici, která obsahuje dvě důležité části. Tyčinky a čípky. Zatímco tyčinky nám dovolují vidět ve tmě, nedávají nám možnost rozeznávat barvy. Od toho tu jsou čípky, které ale potřebují více světla. Proto je ve tmě obtížné rozeznat například různé odstíny červené. Tyto čípky mají tři druhy. Jeden rozeznává zelenou barvu, druhý modrou barvu a třetí červenou barvu. Náš mozek od nich poté bere signály a barvy pro nás míchá podle toho, které čípky jsou zrovna aktivní. Bohužel pro některé z nás může dojít k defektu některých z těchto čípků. Pokud fungují všechny čípky tak, jak mají, říkáme tomuto stádiu trichromazie, která ale může být trochu omezena. Vzniká tak anomální trichromazie, což znamená, že všechny čípky jsou aktivní, ale jeden z typů nefunguje tak, jak má, tudíž dochází k utlumení některé z barev. Pokud ale jeden z typů nefunguje vůbec, dochází k takzvané dichromazii, což znamená, že jedna z barev není vůbec viditelná, čím se spektrum barev silně snižuje. Tento typ je nejčastější a dělí se na další tři poddruhy. Deuteranopie, při které nevidíme zelenou barvu, protanopie, při které nevidíme červenou barvu a tritanopie, při které nevidíme modrou barvu. A ve velmi vzácných případech může být barvoslepost úplná, při které postižený jedinec vidí vše ve spektru černé a bílé. Zajímavost nakonec. O psech se často tvrdí, že vidí černobíle, avšak není tomu tak. Psi ve skutečnosti rozeznávají dvě barvy, modrou a žlutou. Proto až příště svému psovi budete kupovat červenou hračku, sáhněte raději po té modré. Pokud máte také nějakou otázku, nebojte se zeptat dole v komentářích.